Zuzana byla dívka, která žila v Amesbury, s jasnýma očima a řečmi pánům navzdory. Sousedé o ní říkali, že temná kouzla zná a že se lidem vyhýbá a s ďáblem pletky má. Onoho léta náhle mordobytek zachvátil a pověrčivý lid se na pastora obrátil, že znají tu moc nečistou, jež krávy zabíjí. A odkud ta moc vychází, to každý dobře ví. Tak Zuzanu hned před tribunál předvést nechali a když ji vedli městem, všichni kolem volali: už konec je s tvým řáděním, už nám neuškodíš, teď na své cestě poslední do pekla poletíš. Dosvědčil jeden sedlák, že zná její umění, ďábelským kouzlem prý se v netopíra promění a v noci nad krajinou létává pod černou oblohou. Sedlákům krávy zabíjí tou mocí čarovnou. Jiný zas na kříž přísahal, že její kouzla zná. V noci se v černou kočku mění dívka líbezná. Je třeba jednou provždy ukončit ďábelské řádění. A všichni křičeli jak posedlí na šibenici s ní. Spektrální důkazy pečlivě byly zváženy, pak z tribunálu povstal starý soudce vážený. Je přece v knize psáno, nenecháš čarodějnici žít. A před ďáblovým učením budeš se na pozoru mít. Zuzana stála krásná s hlavou hrdě styčenou a její slova zněla klenbou s tichou ozvěnou. Pohrdám vámi, neznáte nic nežli samou lež a klam. Pro tvrdost vašich srdcí jen pro ní umírá. Tak vzali Zuzanu na kopec pod šibenici a všude kolem ní se zběhly davy běsnící. A ona stála bezbraná, však s hlavou vztyčenou. Zemřela tiše samotná pod letní oblohou.